Ztratil se vězeň Zbyněček. Pokud ho najdete, odevzdejte ho prosím mamince. To není žádná prosba o zadržení uprchlého recidivisty, ale přesně takové hlášení si vyslechli před poslední březnovou sobotu všichni, kteří přišli na dětský karneval do Tvrdonické Sokolovny. Dneska máme dětský karneval, konečně po dvou letech nějaká akce pro děti a tuto akci pořádáme my, maminky z Tvrdonic, oficiálně jsme Mateřské centrum Slunečko. Jak jste spokojení s účastí? Vidím, že máte poměrně plno. Účast je bohatá samozřejmě, už jsem to zmiňovala, myslím si, že po těch dvou letech bude hodně velká, protože samozřejmě nic se nesmělo, tak lidi jsou rádi za jakoukoliv zábavu. Přiznám se, až jsme se trošičku báli, kolik nás bude, ale zatím je to super. Na parketu se tak vedle tradičních princezen, pirátů, berušek či hlavně mezi chlapci oblíbených superhrdinů sešli také vodníci, mořské pany, víly, chobotnice se svítícími chapadly, liška Bystrouška nebo včelka Mája. Pořadatelky se tak rozhodly, že by byla škoda ocenit pouze pár nejkrásnějších masek, když každá z nich byla něčím výjimečná. Cenu za nejhezčí masku tak získaly všechny děti na karnevalu. Dnešním odpoledem je bude provázet jedna z našich maminek, je to Lucie, která bude dělat zejména taneční a pohybovou zábavu. Bude samozřejmě malá tombola, velká tombola a zbytek bude překvapení. Na děti tak kromě tanečků pod vedením maminky Lenky čekala bublinková show, malování na obličej, dočasné tetování, fotokoutek, kde se mohli vyfotit s kamarádem nebo sourozencem a moře barevných balónků, které se snesly na taneční parket. Maminky z Mateřského centra Slunečko navíc získaly pro karneval obrovskou spoustu sponzorů a dárců, kteří věnovali mnoho krásných cen do všemi očekávané tomboly. Máme obrovskou tombolu, v malé tombole se nám potkalo 420 cen, ve velké máme 20 nádherných cen, za zmínku stojí třeba rodinný výlet pro 4 osoby, s návštěvou zámku od Chiclandu, máme spoustu rodinných vstupenek od Dodino parku, spoustu dortů a sladkostí, je to pecka. Vstupné pro rodiče a děti bylo dobrovolné, jediné co si kupovali byly právě obálky s lístky do tomboly. Každá obálka obsahovala jeden výherní lísteček s číslem do malé tomboly, ve které na děti čekali více než 400 balíčků s bonbony, psacími potřebami, hry, batůšky, plyšáci a spousta dalších věcí. Druhý barevný lísteček pak pokračoval do slosování o velkou tombolu. Jak se děti na karnevale bavili a co se jim líbilo nejvíc? Jak se vám tady dneska líbí? Dobře. A co tady děláte? Co se vám líbí nejvíc? Jaká aktivita? Tombola. A ty chceš něco vyhrát? Jo. A už víš, co jsi vyhrála? Ještě ne. Ještě jsi nebyla podívat? Ještě ne. A ty? Já mám dvě obalky a vím jenom jednu věc. A co to je? Jakási panenka. Paráda, tak to je super. A už jste byli někdy na karnevale? Ano. Takže to není poprvé? Ne. A jak to, že jste si vybrali zrovna takovéto krásné masky, kdo vám je vyráběl? Já sama jsem si je vybrala. A vyráběli jste si vy sami tady ty kostýmy, nebo maminky pomohly? Mamky vyrobily a koupily. My jsme něco koupili a potom jsme z toho něco udělali. Jak se ti tady dneska líbí? Dobře. A tancuješ? Mhm. A už jsi něco vyhrál v tombole? Ne. A těšíš se? Jo. Mně se líbí všechno. A už byla někdy na karnevale, nebo je to poprvé? Ano, už jsem tady byla i minule. A už jsi něco vyhrála v tombole, těšíš se? Ano, těším se, až vyhrají tomboly. My už jsme po druhé, už jsme byli na podzim, ale to jsme byli ještě úplně malinci, že? Ale tady na tomto jste asi poprvé. Jste poprvé, ano. A jak se vám tady líbí? No zatím výborné, akorát je tady teda hrozně lidí, to jsme nečekali. A kostým jste vyrábila sama nebo koupila? Ne, to dostala k narozeninám malá. No a jak ty se jmenuješ? Elenko. Tancuje? Tancuje moc ráda, to jo, že? Bojí.